Człowiek chodzi na arenie, a ty tyle dobrego robia. Wiem, ja nie mam po prostu. A ty inaczej przestała, a proszę. Ale já to viděl Němcov běhat kolem. To tam, to to. Já ti povedu, to asi ten blížší. Zdejte to za nápravu. No, bylo by to určitě i... Vypadáte, kolik bude chvám nápravu, z toho dřeva. Aby se mají... Hej, daj tam ten... Ráno. Pojď, no. Pojď, do dor. Abo dáme ještě úplně dopredu. To je jedno, po dřevo. Kde je riadič? Vodíte pri kolese. Čo pravíte teraz? No kolečo, kolečo. No, ideme. Počkajte, má kolečo. Počkaj. Ktorý? Toto. Ktorý je toto? Počkaj, nemám pásky. Toto ide asi dobrý. Aj to príde po dnu. A taký fotograf není? Neboj sa, neboj sa. To by šiel druhým smerom. Slovenská armáda opravuje herenu a nemecká sa pozerá. Slova! Slova! Možná vyšší kuč. To vám musí tři zvátej na to? Bereš nás! Pojďme, pojďme.